V sobotu a v neděli 12. a 13. srpna se drží v Malohostovicích Vavřinecké hody. V rámci nich se již několik let uskutečňuje cyklistický závod pro všechny věkové kategorie Vavřinecké kolečko. V letošním ročníku se jel jako každý jiný rok první závod vypsaný pro děti z rodiči, u které jsme bohužel byli až na závěr vyhlášení vítězů, neboť jsme natáčeli nejprve Kuřimi. Na start kategorie děti z rodiči se postavilo 23 závodníků a závodnic na kolech a odrážedlech. V prvním závodě byl první v cíli Robin Friedman z Brna. Druhá si dojela jako dárek k druhý den nastávajícímu svátku Alenka Bradáčová z Tišnova, třetí dojela Nikola Drnáková z Černé hory, čtvrtý byl Filip Hrin z Malhostovic, pátý byl Maximilián Čašek z Malhostovic, šestý dojel Jakub Odehnal z Malhostovic, sedmá byla Eliška Bilijová z Drásova, osmá byla Julie Jirzová z Malhostovic, devátý byl Martin Vondrák z Malhostovic, desátá byla Karolína Kučerová z Malhostovic, jedenáctý byl Maxim Daniel z Tišnova, dvanáctý dojel Adam Odehnal z Malhostovic, třináctá byla Agáta Mareková z Tišnova, čtrnáctá byla v den svého svátku Klárka Koláčková z Malhostovic, 15. byla Adéla Sobotková z Drásova, 16. dojel Vojtěch Staněk z Malhostovic, 17. byl Pavel Sobotík z Drásova, 18. byl Martin Maňásek z Malhostovic, 19. byla Anička Bilijová z Drásova, 20. byl Ondřej Konvičný z Malhostovic, 21. byl Lukáš Trhák z Černé hory, a 22. byl Michal Podborský z Malhostovic. V kategorii dětí do 10 let museli pořadatelé na děvčata a chlapce, každé zvlášť. První dostali přednost mladé dámy. Závod se jel na dva okruhy po trase vyznačené kužely, když nahoru se jelo vlevo a zpět vpravo po ulici na začátku cyklostezky z Malhostovic do Kuřimi. Závod dívek vyhrála Michaela Horáková z Deblína, druhá byla Zuzana Šikulová z Malhostovic, třetí byla Karolína Podborská z Malhostovic, čtvrtá dojela Veronika Malá z Malhostovic, pátá byla Anna Kristýnová z Malhostovic, šestá byla Jolana Hošková z Brna, sedmá byla Nela Pochopová z Brťova, osmá byla Lenka Foltínová z Malhostovic, devátá byla Gabriela Maňasová z Malhostovic a desátá dojela Kateřina Staňková z Malhostovic. Tak vyfotografovat a můžete odejít. Kluci, připravte se, viděli jste, jak se to má jezdit? Pozor, před! Mezi chlapci do 10 let vyhrál Adam Foral z Malhostovic, druhý dojel Jiří Staněk z Malhostovic, třetí dojel Jan Crhák z Malhostovic, čtvrtý byl Jan Foral, pátý dojel Šimon Hain z Malhostovic, šestý byl Martin Odehnal, sedmý dojel Šibor Kubizňák, osmý byl Ondřej Hirš z Malhostovic, devátý byl Filip Marek z Malhostovic, desátý byl Tomáš Habán z Malhostovic, jedenáctý dojel Dominik Šmajda z Malhostovic, dvanáctý byl Matěj Pochov z Brťova, třináctý dojel Michal Procházka z Malhostovic a čtrnáctý byl Jiří Kučera z Malhostovic. Tak opět poháry, opět medaile. Takže na památku fotografie, na památku nějaká cena.
kategorii dorostu 11 až 15 let se jelo na trati mezi poli. Na společný start závodu chlapců i dívek se postavilo 6 chlapců a jedna dívka. Váš předjezdec je připraven, odstartoval. No, pane předjezdce, radši jeďte. Tak kluci, připravte se, pozor před, 2 okruhy. V cíli byl první Patrik Suchánek z Dolních Louček, druhý dojel Martin Říha z Újezda u Černé hory, třetí dojel Petr Pavlíček z Tišnova, jako čtvrtá dojela jediná dívka ve startovním poli, a tedy i vítězka kategorie dorostenek, Barbora Vondráková z Malhostovic, pátý dojel Adam Kučera z Malhostovic, šestý dojel Jan Pohl z Malhostovic a sedmý byl Michal Tyškul z Drásova. Takže na prvním místě má přednost děvče Barbora Vondráková a na prvním místě Patrik Suchánek. Na druhém místě u kluků Martin Říha, na třetím místě Petr Pavlíček, na čtvrtém místě Adam Kučera, na pátém místě Jan Pohl a na šestém místě Michal Tyškul. Těšíme se na zelenou příští rok a mnoho dalších úspěchů sportovních v posledním životě. Na zhledanou. V kategorii dospělých v prvním rozjezdu byli muži běžně nezávodící a ženy. Jeli společně, ale byli klasifikováni každý zvlášť. Jeli 3 okruhy až pod Zlobici. Jsou připraveni ke startu. Panové a dámy, jedete na 3 okruhy. Doufám, že trať znáte, nebudete si trať zkracovat. A můžeme startovat. Připravit ke startu, pozor, před. V kategorii mužů vyhrál Tomáš Rampula z Drásova, druhý dojel Vladimír Habán, třetí byl Patrik Švaňhal, pátý dojel Petr Němec, šestý byl Jiří Vévoda, sedmý dojel Ilbheim, osmý byl Karel Vévoda, devátý dojel Jiří Kříž, desátý byl Pavel Sobotík a poslední byli Tomáš Vimr a David Švaňhal. V kategorii žen byla první Zuzana Studnicová z Nuzířova, druhá dojela Jaroslava Chaloupková ze Svítávky, třetí byla Šárka Pavlová z Malhostovic, čtvrtá dojela Jarmila Marková také z Malhostovic. Tak závod skončil pro Tomáše Rampulu, který vítězil v této kategorii. Se necháme vyfotografovat. Jinak děkujeme za předvedený sportovní výkon. Těšíme se na zhledanou příštím ročníku Vavřineckého kolečka. A děvčata. Na prvním místě Kateřina Studnicová z Nuřizova, na druhém místě Jaroslava Chloupková ze Svitávky, za třetím místě Šárka Pavlová z Malhostovic a na čtvrtém místě Jarmila Marková z Malhostovic. Takže děkujeme za předveden výkon, těšíme se na zhledanou na dalších závodech i na Vavřineckém kolečku. Posledním závodem byli muži do 40 roků a nad 40 let. Tak, vidíme tady dva baláky. Před chvílí jsem o něm mluvil, který ujeli ostatním soupeřům. V kategorii do 40 let vyhrál Adam Balák ze Železného, druhý dojel Patrik Marek z Tišnova,
a třetí byl Miloš Kroupa z Brna. V kategorii na 40 roků byl první Pavel Balák z Tišnova. Pro zajímavost, tento Pavel Balák je dlouholetý závodník a zúčastní se všech významných závodů v Evropě v cyklokrosu v kategorii takzvaných veteránů a na mistrovství Evropy obsadil tento závodník Pavel Balák třetí místo. Vyhrál je dvojnásobným nebo několikatinásobným mistrem republiky v cyklokrosu a zúčastňuje se i světových pohárů v cyklokrosu s poměrně velmi dobrými výsledky. Takže tento závodník začínal jako žák tady v našem cyklistickém oddíle v Trásově, potom přestoupil do Mladé Boleslavy, kde jezdil v cyklokrosovém mužstvu a po krátké přestávce se opět začal věnovat cyklokrosu a jako veterán dosahuje velmi dobrých výsledků i ve světovém měřítku. V kategorii na 40 roků byl první Pavel Balák z Tišnova, druhý dojel Libor Marek z Malhostovic, třetí byl Tomáš Starý z Tišnova, čtvrtý byl Josef Suchánek z Dolních Louček a pátý byl David Procházka. Tak, Baláci, vyhrál mladší. Takže ukončíme dnešní závod rozdáním a vyhlášením výsledku a rozdáním cen. Takže prosil bych první tři z každé kategorie, aby se dostavili ke stupňu vítězů. Vítězů se nám na nejvyšší stupínek postavil Adam Balák ze Železného. Na druhém místě Patrik Marek Tišnova. A na třetí místě se nám postaví Miloš Kroupa z Brna. Kategorie mužů nad 40 roků. Na prvním místě Pavel Balák z Tišnova. Na druhém místě Libor Marek z Malhostoví. Na třetím místě Tomáš Starý z Tišnova. Vážení diváci, sportovní přátelé, sportovci, děkujeme vám za účast a těšíme se rovněž na zhledanou na dalších sportovních akcích a hlavně na Malostovském kolečku, Vavřineckém kolečku Malostovici.